Resident Evil 4. Kapitola 4. Sacrificial lamb. You will receive our most sacred body. It begins now. When day breaks, you too will join our covenant to share in my holy blessing forever. To byl nějaký špatný sen. Ještě že ne o těch velerybách, nebo co jsem to tady zabíl? To byla veleryba, že jo? Condor 1? You've been radio silent for 3 hours. Are you all right? Yeah, I'm fine. Won't let it happen again. And the church? I'm still looking for whatever key I need. Copy that. I'm glad you're okay. Roost out. Tak jo. Předchozí chapter byl docela zajímavý. Splnil jsem si nějaký ty questy a tak. Tak, nabijeme brokovnici, ne? Ona už je. To by chtělo větší kapacitu zásobníku. No a tak příště, až budu mít prachy nějaký. Nepatří to náhodou tomu policajtovi, co byl na začátku? To je asi kravina, co? Mně přišlo, že měl podobnou čepici. Ale toho zabili už úplně na začátku. Ona se tady dokonce kouká, mění i denní doba, což je úplně super. On byl několik hodin mimo. A už je noc, to je pěkný. No, pěkný, no. Je to dobrý detail, ale taky to znamená, že tady budu chodit ve tmě. Možná bych teďko úplně nesvítil. To, co slyším, připomíná jakýsi náboženský rituál. To není takový to typický nějaký chrochtání a podobně, co tady dělají. Co to je, kurva? Jo, vy jste takhle infikovaný, že se proměníte. Skvělý. Ne, všechny novinky jsou úplně boží, že jo? What the fuck? No, nevadí, dokud to jde zabít, tak je to v pohodě. Až to zabít nepůjde, tak to bude horší. A chtělo by to vyrobit nějaký... Přesně to. Jo. Hele, tohle... V tomhle je teda i ten... Střelný prach a tady... Ne, počkat. Tohle se dá zkombinovat se střelným prachem a nožema. Tohle to je jenom se střelným prachem. Aha, mě právě zajímalo, v čem se liší to S-ko a L-ko.
OK. To je to samé jezero? Možná. Akorát jsem přišel z jiné strany. Mě by taky zajímalo, kdo tady zapálil ty ohně. Protože tihleti obyčejní zombí, co tady chodí, nevypadají, že by uměli napočítat do tří. A jo, tady to bude chtít nějaký předmět. Hele, a tamto, co jsem předtím nechal u té lodi, tam byla nějaká... nějaký shooter, do kterého jsem vložil nějaký předmět. K tomu se doufám ještě vrátím. A budu tam moct vložit ten zbytek. Nejspíš jo. Dávalo by to tak nějak smysl, že jo. It's the lake. Jo. A dokonce je tady zakreslená ta veleryba, nebo to nebyla veleryba. Tady to spíš vypadá jak nějaký velký had. Je tady něco zajímavého? Je tady ještě dole trošku lebka. To vypadá jako ti, co jsem potkal. Měli hlavy, ze kterých nevím, jak to popsat. No, bylo to vidět před chvílí. Takže možná, že tady někde dole jsem teďko já. V tady té části ostrova. A nebo v tamhle tý vpravo nahoře, tam je to čisto samý. Jo, tak jasně, dobrý, že já jsem dole. A já bych měl teda prozkoumat... čekat. Jo. Dobrý, tak do jedný se snad dokáže dostat odsud. To vypadá, že je poblíž. Ale, to by se mohlo hodit. Zlatý vejce, vážně? Tak tohle mě zajímá, to... odsud nepůjdu pryč, dokud nezjistím, kde najdu zlatý vejce. A počkat, já chci jenom lokalitu, jaká tam byla. Není specifikovaná, aha. Tak jo, takže... já potřebuju jet někam... nevím, jestli je teďko vidět kurzor. Bych se mohl podívat vlastně. Není vidět kurzor, je možná? Je vidět kurzor, dobrý. A, takže jsem. To dává smysl, ne, počkat. A já jsem ale tady. No, ale já musím teda na tu vodu. Ne, já jsem kokot, já jsem tady. Dobrý, dává to smysl, takže to pobědu sem.
Tak. To nevadí, tady jsem viděl ještě, jo, pokračuje to, doufám dál. No podle té mapy by mělo. Takže v pohodě. By mě zajímalo, co říkají. Bez tak něco jako, kde seš, proč se schováváš, najdu tě, rozbiju ti hlavu a tak dále. Co to máš v ruce, nějaký dynamit? Jo, tak to už tady asi bude běžný. Že se tady lidi budou měnit v jakousi hnusnou divnou kytku nebo co. Au, kurva. Ty parchanti. Kdo to tady hází? To seš ty? Budeš nějaký jiný tvůj kámoš, co? Tamhle ten. Ale tohle se nedělá. Ty vole, já tady tu zbraň jednou zahodím, prodám a koupím si místo toho něco, do čeho nebudu muset furt sbírat nějaký skurvený náboje. A bude po prdeli. No. To je blbý. Já sežeru vejce. Ale stejně, teďko abych to tady celý přeskládával jako kokot, to je fakt nádhera. Tak. Takhle se plíží dozadu. Rozzadu. Nevím, jako, jestli si mám nechávat tady tu divnou pušku. Je sice super, že to můžu vždycky sebrat. Ale damage to žádný úžasný nemá, já tomu asi ještě dám šanci. Zkusím to vylepšit. Jak tam bylo psaný v tom tutoriálu nějakým, tak když vylepším zbraně pro nami, tak se mi to vrátí. Ty prachy. Jo, dobrý. Že tady by to mohlo jít odemknout, super. Au, teď jsem tomu uhejbal. To jsem ani nehodil já, vy kreténi. Zase kytka, nebo co to je?
Tak, to bychom měli. Ještě někdo tady má v plánu se proměnit na skurvenou kytku? No, tak to doufám ne. Prdele. To je puzzle, se kterým se asi jen tak neporadím, co? Ale mohl bych. Tady jsou nějaký značky. To je... Čekat. Protože tohle to odpovídá tomu, co je tady. Když půjdu dál, tak hádám, že tam najdu další. Když půjdu dál, tak tam najdu ten třetí, nejspíš nebo druhý bude jaký správný. Protože ten ještě zmáčknu šel. Ne. Tam je něco úplně jinýho, tak po kolika se to... Jebečka, já to nemůžu měnit. Já to musím mačkat ve správném pořadí, aha. Jak to, že tady ten ještě jde? Až po třetí mě to vyfakuje, aha. Takže je úplně jedno, co zmáčknu. Nebo takhle, nemůžu postupně zjišťovat, které je další. No to je v prdeli. Jak si mám asi zapamatovat tolik věcí. To je tady ten. A mačkám ten první vůbec správně? To je tu ten. Pak tady. Možná, že mám zmačknout jenom tři, ne všechny. To dává smysl, proto se to vždycky po třetím změní. Nebo nějak jako rozhodne. A pošle mě to do prdele, že je to špatně. No, vážně? Pojď mi to říct sem nahoru. Ty seš ale kurva. Ty seš ale svině. Potřebuji najít ten třetí někde tady. Zůstaň tam. Nic po mně neház. Někde tady musí být ten čtvrtý. Ale tohle bude asi to, co jsem předtím sestřel, ne? Možná ne. No, ono by to teoreticky, pokud jsou tři, tak by to šlo uhodnout. Nech už toho. Pokud jsou tři, tak bych měl být schopný to uhodnout. Ale tady už jsem ale byl, tady jsou rozmlácený sudy. A tady je i moje loď, ne, někde. To je ale skurvený bludiště. Ne, tady je to, co jsem se střelil předtím.
Hele, tady je něco ještě. OK. Já doufám, že si to budu pamatovat. Nebo možná, že je to v opačném pořadí. Ale na té klávesnici se to dělá, fakt na piču. Vypadá, že je to dělaný spíš pro ovladač, ne? No tak, tyhle ty tři tady jsou. Vážně? Že bych se spletl a že by tyhle ty dva byly jiný? Je to nedokončený. Ale to je jiný ten. To je tu ten. Jo. Dobře, to bychom měli. Já se teda zase hezky a v klidu vrátím ke svý. Tak možná, že v klidu úplně ne. Tak. Seru na vás, jedu pryč. Ale kam, to je dobrá otázka. No. Ale tady bych si to nejspíš mohl uložit. A nebo ne, protože... Já nevím. Vypadá to, že to musí takhle čouhat do té vody, aby to šlo. A teď je otázka, když pojedu sem někam... Obejde se to bez nějakého napadení vodní příšerou? Ha? Hele, dá se sem nejspíš jít. Nádhera. Hlavně já taky potřebuji prodat ty skurvený hady. V inventáři to zabírá hrozně místa. Jo, to je tohle. Jo, už vím. Tady jsem se předtím poflakoval. A nějak jsem úplně nechápal, k čemu to je. Teď už ovšem vím. Takže, ty jsi objednal dva hady, ty jsou přímo tady. No a teďko, čekat, je tady někde? Power, 1,20, 6,72, 1,30. Už to začínám chápat a já to můžu dostat na... Kolik? Když to vylepším. 1,50. Ale to je i tak jako totální shit. Já to asi prodám. Your valuables won't do you much good in the grave.
To je taky, ale to je jenom valuable. OK, ideální. Takže. Mám tady něco na trade. Na tady to bych potřeboval ještě další. No space? Jak to, že no space? Well, look at you, mate. Anything else I can help you with? Ale, takový nápad. Kolik má moje zbraň? 1,30 muží dostat na 1,60, OK. A tady, tam mě se nejde, kdo mi do toho furt kecá. What's that? How have we procured these curiosities? You don't want a wise choice, mate. Its ammo will penetrate. Já doufám, že bere normální ammo. Jak Viper Hunter 2 ze 3? Děláš si prdel? Čekej, co? Já to mám furt aktivní? Ne, je to splněný, dobrý. Takže, teď mě jenom zajímá, tady ta zbraň. Co bere za náboje? To vypadá, že bere ty samý, ne? Je to prostě handgun ammo. Jo. Takže můžu prodat ten SG-09 a ještě se podívám, kolik to má. Damage. 1,10? TF? Tak asi jo, když už jsem do toho jako vrazil prachy. Ruby's all rubbish, it makes no difference. The price, well, that's our choice to make. Thank you. Doufám, že nedělám nějakou chybu, no. We're starting to get an idea of your tastes, friend. No a ještě bych si mohl koupit rifle, protože zase nemám místo, moment. Ale mám místo. No, dobrý. Welcome. A nebo spíš tohleto, no. Zase tohleto se bude hodit pro nějaký případní boss fighty. A já nemůžu odolat a musím si koupit tady to. Knife needs care every once in a while. Could be the difference between life and there you are, as you wished. Without the necessary funds, I'm afraid we don't have a deal. Jo, jo, já to chápu, prosím tě. There's some things money can't buy. Still a pleasant travels. Jo, dobrý, funguje to takhle, je to v pohodě. Aspoň upotřebím svý rifle ammo. Tak jo. A je na čase vyrazit dál. Což znamená... Ven na to jezero a do pravýho rohu. Horního. Nevím proč, ale radši se držím u kraje. Mám skoro takový pocit, že tam uprostřed by se mi mohlo stát něco hodně špatného. Když je tam ta debilní příšera, hele. Tady bych se taky prozlídnul. Hele, není tady
to vejce. Nemáte tu zlatý vejce? To by bylo úplně skvělý. Jo prdele, já jsem se lek jak svině. Je tu. Ha, to je dobrý. Je skvělý s vámi obchodovat, slípky. Mám to, co jsem potřeboval, a ještě zadarmo. Bych se možná vrátil zpátky. Mu to dát. Jenom tak pro jistotu. Stejně mi to teďko bude akorát zabírat místo v inventáři, tak se to aspoň zbavím. A třeba za to bude nějaká pěkná odměna. Tady máš zlatý vajíčko. Dalo mi to Spinel 3. Takže mám 6, ale nemůžu se za to koupit nic extra zajímavého. No, to by mělo být někde tady. Protože moc nějak jako netuším, jak se tam dostat. Hele. Jo, dobrý. Já se schválně podívám, jak vypadal ten originál, já jsem ho nehrál. A možná, že bych si ho zahrál, já nevím. To by bylo asi jako dost brutální ten návrat k té staré grafice, no. Když tu to vypadá tak skvěle. Ježíš, zase? Co když tam dám to samý jako předtím? No tak, tak nějak jsem to tušil. Hele, tady něco je. Je to tam? Je to tu. To bude tady to. Možná, nebo ne? To je píčovina. Tuto je to. Takže to by bylo jedno. Abych si to začal někam kreslit. No, ale kam? Když nemám po ruce telefon, tak je to trošku v prdeli. Tak já si to zkusím zapamatovat. Jedno jsou ty divný, počkat, ale tohle bych chtěl. Něco takového tam musí být. Něco takovej divný trojúhelník, řekněme.
No good. No a teď ještě nějaký třetí. Tady. Jo, já myslím, že už to dám dohromady. Aspoň, že se tady nemusím zase plížit nějakýma šílenýma chodbama. No dobrá. Takže teďko bych se měl vrátit úplně zpátky na začátek k tomu kostelu, jestli to správně chápu. Což znamená, že já budu muset jet někam. Ono je to docela kurevsky velký. I když na té mapě to možná vypadá větší, než je to ve skutečnosti. Každopádně sem, že jo. Jo, protože já tam aspoň vložím zpátky tu věc, kterou jsem sebral i tady teďko. A snad se moje cesta obejde bez nějakého vyrušení od nějaký příšery. Když tak mám tu harpunu, ale ideálně bych ji nechtěl potřebovat, tak moment. No jo, dobrý. To bude zajímavý se vrátit do těch míst, ve kterých jsem dosud chodil. Když je vlastně úplně jiný, co to tady šplouchlo? Počasí. Předtím byl takovej krásný večer a západ slunce. A teďko to má zase jinou atmosféru. Ale já si na tebe něco vyzkouším. Slušný. Ještě, že to není M1 Garant, kterou bych musel přebíjet jenom jako celek, no. Jsem tady správně? Tady to vypadá nějak úplně jinak, ale. Jako je mi to povědomí. Určitě jsem tady byl, ale nějak si to nemůže dát teď do souvislosti. Každopádně. Šlo by to? Super. To bude asi chtít ještě něco úplně jiného. A nebo ne?
Kamže to vede? Co je zase tady za bordel, nebo co? Jo, aha. Že já se na tebe nevyseru radši. A je to vyřešený. OK. To je někde... Jak je tady ještě ta velryba, jasný. Bo to je ryba, nebo co. Je počkat, ono to je o tom, že... Aha, chytit rybu, aha. Já jsem tam napřed četl, že mám prodat nějakou fotku. A ono to bylo, že ta area na té fotce. Žiješ? The hell is going on here? Furt nemůžu najít tu oblast, kterou jsem hledal. Já se tady nějak ztrácím. Takovou tu, jak jsem tam tankoval tu loďku. Co je to tady za zvuky? Já to slyším. A kurva. Ty si děláš prdel, ne? Tady se zkombinovali. Dvě věci, které nesnáším, naštěstí to jde jednoduše zabít. Já už vím, kde jsem. Já jsem úplně na začátku. Rozsviť, rozsviť. Jasně, já jsem úplně na začátku, jsem se vrátil o kus, ale otázka je, jestli je to dobře. Není, já jsem úplně idiot. Já jsem zapomněl, že mi to psalo, abych získal ten klíč. V tom případě já jsem totální kretén. Potřebuju zpátky ke své lodi. Yeah.
Ale rozhodně se, buď budeš vlk anebo kytka, ale obojí. To teda ne. Kurva, já mám náboje. Nějaký hýly. Jo, dobrý. Ale nechte už toho, kurva, už mě fakt serete všichni tady. Mám toho dost. Nemůžu vyrobit nějaký. Ideálně ano, brokovnicový. Skvělý. A co pak máme tady? Taky něco novýho, ne? Až tady jednou bude schovaný nějaký červený sud, který vybouchne, tak to bude dobrá prdel. Jo, takhle, ono se to dá projet. A tady ještě něco. Tady jsem taky ještě nebyl. To je zajímavý. To potom vyzkouším, až budu toho obchodníka. Vypadá to, že do některých, třeba jak jsem teďko sebral nějakou korunu, do některých takových itemů můžu vložit nějaký rubíny nebo něco takového, diamanty a tak dál. A ono to bude mít vyšší hodnotu. Tak jo. To ještě nebylo tady, že ne? To bylo až tady, někde dál. Já bych nejradši se stavil i u toho obchodníka. Což ale je taky někde tady, ne? Boathouse, hele. Nebo ne? Sakra. Počkej, tady je to. Jsem si říkal, že to nebylo venku. To bylo tady uvnitř. Vydrž, já se ti hned budu věnovat, potřebuju akorát. No a co tam do toho můžu dát? Aha, takhle. A tím to bude dražší. Jo, a jasně, ono to tam nejde narvat, protože to má jiný tvar. A teď ti to prodám, ty mi zaplatíš víc. Nádhera.
cash in your pocket or your life. 80 tisíc stojí ten rocket launcher. Tak to je ono. Fellow like yourself should notice the difference right away. Try that on for size. Anything else? Don't get yourself killed now. Tak. Počkat, není to náhodou tady to samý? Tady ne, tady to určitě není, to bylo někde vedle. Na druhou stranu před. No. Jo. Jo, na tohle jsem ale zapomněl, že tu bylo. OK. Jo. Condor 1 to Roost. I found the key to the church. Copy that. Now go get Baby Eagle. Right. No time to chat. I'm going in. Condor 1 out. No, to bude zajímavá cesta s těma všema. A nepřátelama tam, který tam na mě čekají. Stejně to, ale to musí jít nějak. To musí jít nějak jinak se tam dostat. Já už ale nevím, odkud jsem přesně přijel. Jo, tady je to, aha. Jo. Takže obcházet to takhle, kde byl, by nebylo úplně efektivní. Rozumím. Tak. Jo. Tady je to hrozně nepřehledný. To je takový... Kdyby šla otáčet kamera, tak je to hned lepší. Je to? Jo. Počkat, ale tady už jsem byl a nikam dál jsem se nedostal. Proč? Čím to bylo? Protože to jsem chtělo něco vložit? A pokud jo, tak kam? No tady už nic není, tady byly sudy akorát. A nebo tady hledám něco, co tu ani není, ale dávalo by to smysl, ne?
To musí jít nějak. A nebo nejspíš ne. Možná, že to je zamýšlení tak, abych to obešel. Jenom přemýšlím, jak dlouhá cesta to byla. Já totiž teďko nevím, jak přesně jsem se dostal z toho kostela sem. No, tak či tak. Bych se na to podíval příště. Tentokrát mi to nevyšlo na celou kapitolu, ale to určitě nevadí. Tak jo, tak zase příště u dalšího Resident Evil 4.